Obsahem třetí lekce budou školní potřeby a rody. Na začátku věnujeme opět asi 10 minut opakování, a to hlavně opakování dialogů z minulé hodiny. Nově přidáme dvě slovíčka tady a tam. Procvičíme je tak, že umístím jeden předmět blízko a druhý předmět dál ve třídě. Potom mohu na předměty ukazovat a ptát se dětí, co je tady, co je tam. Další předměty, které jsou ve třídě a které chci děti naučit, můžu učit jednoduše tím, že je ukazuju, případně je můžu mít na obrázcích, a nebo abychom to měli hravější, zapojit tentokrát zvuk, nikoliv jenom hmat. Takže budeme vydávat zvuky. Řekneme, aby děti byly potichu. Zacvakáme propiskou a řekneme propiska. Necháme děti zopakovat slovo propiska. Stejně tak u dalších předmětů. Pravítko. Tady hodně bude fungovat to, že se děti vždycky musí trošku stišit. My získáme hodně pozornosti. Pokud můžeme najít předmět, který vydává zvuk, snažíme se ten zvuk nějak odlišit od těch ostatních. U toho předmětu kniha musíme být hodně potichu. Stejně tak u fixky. Fixa. A necháme opakovat. Co to je? Fixa. Potřebujeme ale pojmenovat taky nábytek. Takže chodíme po třídě a boucháme do věcí, které chceme pojmenovat. Ten zvuk musí být trochu jiný než u těch ostatních předmětů. Boucháme a říkáme židle. Opakují děti židle. Na toto navazuje aktivita, kdy se dítě otočí směrem k tabuli může mít před sebou napsané ty předměty, které jsme se naučili, ale nemusí. A my vydáváme ten zvuk, který jsme předtím fixovali. Takže zaklepeme pravítkem, zacvakáme propiskou a ptáme se, co to je. Tuhle aktivitu budeme používat jak u mladší školní dětí, tak u těch starších. Obě dvě skupiny to bude bavit. Jako další aktivity pro opakování slovíček můžeme použít například kimovku, to znamená, vyskládám si různé předměty a všechny je zakryju šátkem. Šátek potom společně s jedním z těch předmětů oddělám a děti budou hádat, co chybí, co zmizelo. Další aktivitou mohou být papírky. Každé dítě dostane pět papírků a na ty si napíše ta slova, která už zná. Potom budeme stopovat 30 vteřin a děti budou mít za úkol jít nalepit tyto papírky na věci ve třídě. Potom pro kontrolu a zopakování budeme chodit po třídě a ptát se dětí, jestli to, co je napsané na lístečku, opravdu souhlasí s tím předmětem. Zároveň u toho děti trénují výslovnost i psaní. Dvě mouchy jednou rano. Jakmile máme slovíčka osvojená a zopakovaná, potřebujeme dětem říct, že máme v češtině rody. Pro slovany to nebude nic složitého. U neslovanů se trošičku zasekneme a podíváme se nyní, jak na to. Máme předměty, které jsme si vyzkoušeli, sešit, pastelka, lepidlo a další, a zkoušíme je rozřadit. Pracujeme následujícím způsobem. Ptáme se, co to je sešit. A přikládáme ho na zemi do krabičky nebo do, na připravené papíry tam, kam patří podle svého rodu. Děti v tuhle chvíli netuší, proč to děláme, a my to musíme nějakým způsobem ukotvit. U ukrajinských dětí nebo jiných slovanských dětí toto nemusíme vysvětlovat. Prostě dáme sešit a řekneme ten sešit. To je ten sešit. Pak vezmeme například telefon a zeptáme se, kam by ho zařadili. Pokud máme neslovanské děti, potřebujeme ten gramatický rod opřít o ten přirozený. Máme vystřiženou figurku nebo postavičku chlapečka a holčičky a máme je připravené v odpovídající škatulce. Řekneme, co to je a tady máme kluka nebo muže. Co to je? Kluk. Co to je? Holka. Případně tam máme fotografie těch dětí. K tomu přidáme mužský rod. Co to je? Sešit. A říkáme: To je ten kluk, to je ten sešit. Ten sešit, ten kluk. A přidáváme další předměty. Co to je? To je holka. Co to je? To je pastelka. To je ta pastelka, to je ta holka. Tady to nemáme o co opřít v přirozeném rodě, a proto nejdřív pracujeme s těmito kategoriemi. Až si ujasníme, že máme nějaké tři kategorie, tak pracujeme se středním rodem. To je lepidlo, pravítko a tak dále. Nemůžeme si myslet, že neslovanské dítě bude okamžitě vědět, o co se jedná. Nebude. A nebude to vědět ještě dlouho. Ale s tím se nemusíme stresovat v těch komunikačních situacích, ve kterých se budeme pohybovat. To nebude hrát tak zásadní roli.